Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního livestreamu a zároveň u třetí a čtvrté epizody na mém YouTube ze série Rimworld Umírání je zábavné. Útok. Kova... Jak velká je šance? To jsme dlouho nepřežili. Yes. Střel do nich. Ne, říkám do nich. Ne, do země. Yes. Tak jo. Jo, trefila. Pojď do nich. Yes, další down. Ale Huntsman, to je tak častý jméno, to tady potkávám pořád. Huntsman. To je lovec, ne? Nevím, co to je. Yes. Teď střel. Ustřelí hlavu. Do ní. Yes. Nikdo neuteče. Až na ní. OK. To nebylo špatný. Máme tady dva, kteří jsou v komatu. Dej, to nechci. Tablidlam. Máme tady dva, kteří jsou v komatu. Takže máme tady Squida. Máme tady Kejbra. Nebo Squid. Slabá imunita. Ale umínění, lékařství, socializace, to se hodí. To je uklízečka, pohoda, všechno umí. Co ty? Narkoman. To možná bude dělat trošku problém, jinak tady ty dvě jsou taky v pohodě, taky může dělat uklízeče. Nebo pomocného vynálezce. Umí tak nějak od všeho taky všechno. Super. Dneska máme štěstí. Kam je dáme. Zatím. Jedíme ke Kamilovi. Protože proč ne? Zajmout. Pavolino. Nechci tebe, chci na ten fuk. Verbování. Ta bude v pohodě, tady ten by možná bude dělat problémy. Uvidíme. Tak jo, Kamil. S tím budeš spát zde. Protože nemáme celý provězně. A to hned napravíme. Mind Connected Ores. Taky velký vložiště, super. Naga a její kolekce pokladů. Nechci neotrenér. A jak je to daleko? Kdyby to byl kousek, tak si brzo zajdu. Ne, to je daleko. No, máme okolo nás dost nepřátel. Hladíme skálu, aby to aspoň trošku zvýšilo té místnosti nějakou tu kvalitu, aby když budou chodit do skladu, aby neměli smutní. Tady postavíme hroby. Yes, by možná mohla jít. Ale ne, to bude stačit pár zatím. Škoda, že nepřežila tahle, tady co by mohl, tady Huntsman. Proč to neodnesou? Protože nemáme nosiče. A... Tak jo, super. Útok jsme přežili. Úspěšně. Prudká bolest, zemřít spojence, spal horku. Tam je 30 stupňů. Proč mi nikdo neřekl, že to je zavřený? Teda otevřený. Neolitická karavana se smíšený zbožím. Cool. Mají aj prasátko. Tak, co máte?
Paně Tamika, nechci, masa nechci. Ty jsou nepoškozený, ty vám nedám. Můžeš se jako přidat k nám, jo? Máme neschopnýho buildra, který tady jenom vaří a nebuildí. A když už se do toho vrhnul, tak toho postavil hodně, to je pravda. Světla postavíme. Postel, stolek. Komodu. Neměla být tady. Tady. Squid se zcela uzdravila, super, vítej. Rivalita, nepřátelé, ajej. Ale s ním jsou přátelé. No jo. Kdyby to dalšího kuchaře. Už došlo zase dřevo. Dar. O, buřinka, děkuji, děkuji. Velice potěšili jste mě. Přenést. Přenést, super. Je. No, došlo dřevo. Ještě. Pravím tak. 51% nahoru můžete nazvit. Protože když to bude potom pod 50, to bude 50 a méně procent, tak, to bude jakoby poškozený, takže oni budou smutní, že mají roztrhané oblečení. Takže je nejlepší to držet nad těch 50. Teď opravdu kamera budeme potřebovat dřevo, takže musíš pokácet stromy. Yes. Si to nedává úplně moc, ale jo, tady ty by mohli dávat hodně, těch 45, jo. Ty můžeš dodělat palivo, doplnit palivo, tak. Ale ty dvě zdi si mohl jako už dodělat, takže kamen můžeš už jít spát k sobě, do tvého nového pokoje. Tak bude mít, jak se tady k nám přidají tyhle dva kolonisty, tak dalšího, který ho nadnem, nám umožní používat druhou střelnou zbraň. Jo, kamen už se tady posekal. Sluneční hrubce. Tak nosit můžete všichni. Generátor jede, ale nechladí. Což znamená, že je to špatně. 21, když to udělá, tak to bude mít... Mín? What? Až na to dělá jenom binec. Super, sluneční erupce jsou pryč, teplota se vrátí do normálu. Hoří, kde? Voda. Řícení přepravního modulu další. Nepřítel. 7 hodin, to stíháme. Co umí? Intelektuální nevadí, lásková prostá žena. Žena? Yes. Zvířata. Boj zblízka, no to je přesně to, co potřebujeme. Sáj. Dělej, běž pro ní. Honem. To stihneš. Jedu, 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 pať, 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 běžím, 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 běžím. Yes, stihla to. Bylo to těsně, bylo tam 0,2. Ještě, že to máme tak blízko, ten sklad. Oh, to bylo těsně, to bylo těsně. Herbování. Super. Ale oni už mají... Tak, to jsme dohráli. Jak budou v range, tak budeš pálit. Vrať se.
To dopadne špatně. Ne. Ne, schovej se. Ty máš být v posteli. Zítro. Kamil. Co si to udělal? Pro dnešní epizodu by to bylo všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Bohužel jsme přišli o našeho nejlepšího kanonistu Kamila. Na začátku příští epizody mu uděláme pohřeb. Uvidíme se příště. Ahoj.